Víta celá obora, o půlnoci zavolali mravenčího doktora. Doktor zlepne na srdíčko, potom ví, že... Stalo se již tradicí, že se každý rok uskuteční v místním kulturním domě v Damníkově dětský karneval. Dlouho dopředu se na něj připravují nejen děti, ale i rodiče. Maminky a babičky pilně pomáhají vytvářet mnohdy velmi netradiční masky. V den konání se děti vystrojí do kostýmu a karneval může začít. Neboj se, že to se rozjede! Zahájení se ujal starosta obce Jiří Blažek, poté se představili ti, kteří po celé odpoledne pro děti připravili program. Vše odstartoval velký Rej Masek. Vítám vás u nás v Damníkově na tradičním dětském karnevalu. Nejprve chci poděkovat děvčatům, co stojí za mnou, protože ty za všechno můžou, že to takhle tady u nás funguje, takže vám děkuju, děvčata. A přeju všem, aby se to tak jako každý rok vydařilo. Dobrý odpoledne. My jsme strašně rádi, že jste přišli za náma se sem podívat. A my se vám teďka představíme, abyste věděli, kdo se o vaše děti bude starat, jo? Takže, já jsem Šáša Móňa, ahoj. Já jsem taxikářka Věra. Iva. Luca. Eva. Verča. A já jsem kovbojka Verča. Já jsem Pája. Čau děti. Čau Leňa. Já jsem malá Móňa, ahoj. Takže malá Móňa vás taky přivítala, ona je totiž nejmenší, ale my bychom vám chtěli děti strašně moc říct a hlavně milí masky, protože jste úplně krásný a úžasný, takže my se teďka tady seřadíme. Tak a já vám řeknu jednu věc, uděláme promenádu, aby se klidně na vás všichni mohli podívat, ahoj. Jo, takže po dobu asi 3-4 písniček se budeme tady pohybovat, budeme se takhle naklánět, uklánět, zaklánět, jo? Takže, aby jsme se krásně všem ukázali, jo? Karneval je škvoké sviato, velký malý dětí, všetky masky skáču do kola. Zadám tu si s nami, nečas strašně rýchlo letí. Všetky masky skáču do kola. Zatancuj si s nami, ten čas strašně rýchlo letí. O rok na nás znovu zavolá. Dnes tu nie je nik, kto by v kúte stál. Vyšiel tu pirát, aj veľký drak, princezna Vlgaj Bíla. Verte mi, deti, bolo to tak, fotku som doma skryla. Karneval je škôlke sviatok veľkých malých detí, všetky masky skáču do kola. Zatancuj si s nami, ten čas strašne rýchlo letí, po rok na nás znovu zavolá. Karneval je škôlke sviatok veľkých malých detí, všetky masky skáču do kola. Všetky masky skáču do kola. Zatancuj si s nami, ten čas strašne rýchlo letí. Po rok na nás znovu zavolá. Mimořádná cena vyhlášená.
našim... našim super šášou. A to je cena za to, že jste přišli, za to, že máte super masky, tak každý si vybere jednoho, jeden dárek. Bude to tajný dárek, tak uvidíme, jestli se vám bude líbit. Takže můžete postupně chodit, máme pro všechny, a začneme prvníma soutěžema. Táhneme a vytáhneme. Ke každému pořádnému karnevalu patří tanec. Ten si děti za skvělého doprovodu šášůlky užili do sytosti. Neodmyslitelně již patří k této akci pořádání různorodých soutěží jak pro děti, tak i pro rodiče. Všichni si při nich přišli na své. Thank you.
závěru organizátoři vyhodnotili nejlepší masky, ty obdrželi věcné odměny. Letos poprvé byl vyhlášen král a královna masek. Já bych poprosila všechny asistentky, nebo klauny, klaunky, indiánky, co tady s náma celý večer byli a starali se o chod dnešního odpoledne. Tak už jsou tam skromně za rohem, takže pojďte za mnou. Pojďte za mnou. Tak. Takže, všichni připraveni, napjatí, jdeme na to. Už to nebudeme zdržovat. Nejmladší, nejmenší kategorie. Na třetím místě se umístilo číslo 6 a to je Davidek Sodomka. Prasátko. Pěkně vykrmený. Blahopřejeme. Krásný prasátko. Ukaž se. Otoč se pěkně do pódia. A na prvním místě se umístilo číslo 80 Tadeáš Zeman Kominíček. Máme tady Kominíčka. Tak, Kominíček už běží, má i žebříček, Kominíček. Všichni si šáhneme pro štěstí na Kominíčka. Kominíček už běží. Takže maskám blahopřejeme. Opět zdůrazňuji, že je to těžký, všechny masky jsou úžasný. Koukám na papouška, krásná maska. Na Pipi, krásná maska. Pipi Punčuchata, byl můj idol mládí, ta uměla všechno, žádný problém. Náš profesor v bílé plášti, Petr. Umístilo číslo 48 Verunka Kovářová. Druhé místo obsadilo číslo 67 Kristýna Jednorožec. Blahopřejeme. A na prvním místě se umístilo číslo 13 Marč. Máme tady Marč. Máme tady Marč, blahopřejeme. Krásná maska. Tak a kategorie nejstarší i poslední kategorie. Takže na třetím místě se nám umístilo číslo 11 Magdalenka Švecová.
přejeme. Magdalena Švecová. Já ti nemám nic z toho. Máme tady zápalky. Pošleme jí do stohu. Blahopřejeme. Tak a na druhém místě se nám umístilo číslo 20, Šárka Důbravová, Indián. Máme tady Indiánku. A na prvním místě se umístilo číslo 1-2, Kristýnka a Vítek Šebrlovi. Ano, ano. Máme tady hrozna zraný, jenom kusnou, takže blahopřeje. Takže tímhle blahopřejem všem vítězům nejstarší kategorie. Kristýnko. A teď tady máme vrchol večera, vyhlášení krále a královny dnešního karnevalu. Doufám, že jste všichni napjatí, kdo to vyhrál. Takže zdravotníci, prosila bych jíte mozaice na první. Tady pojďte na první. A auto? Tu mám dát. Prosíme auto, to zvládnem. A tady budete na první. Krásný autíčko, rodina Kristoulová. Tak. Všem blahopřejem, zatleskáme. I ostatní děti však nepřišly zkrátka. Každý dostal dáreček v podobě sladkostí. Dětský karneval v Damníkově se bezesporu vydařil. Malí účastníci byli spokojeni, rodiče si také přišli na své a tak za rok opět na shledanou. A užívejte se toho, protože takovýhle lásky a všeho takového, co můžeme dětem dát, je prostě to nejvíc na světě. Jsou to naše zlatíčka, tak jako oni vidějí vás, tak prostě my vidíme taky vás takhle v takovém karnevale. Jste úžasní. Děkujeme všem pořadatelům, děkujeme DJovi, tady našemu kameramanovi, obci Damníkov. Občerstvení zajišťoval Zdeněk Šolc, takže